Čau, ahoj. Tady je pan Vášnivý a za chvíli se dozvíme, kam se spolu dneska podíváme. A produkce říká, že to bude Hotel Ibis a Ibis Kitchen restaurant Plze. Hodnocení měl být trochu tvrdší. Zelenina je prostě zelenina. Půlnoc mě to hlodalo v hlavě. Kdyby to byl burger ze Lidlu z mražáku. To my asi přežijeme. Jako je to takové bez nápadu, že? Jejda, prostý slovo. Protože se to prostě moc nedalo decit, jo. Hotel Ibis taky patří do skupiny Accor, francouzský řetězec, který je nejrozšířenější po Evropě a na světě je 6. nejrozšířenější. Tady ten řetězec je tady od roku 1967. No a je taky nutno říct, že my se nacházíme v té jeho economic třídě, jo, takže fakt u toho nesmíme čekat žádný hotelový extra zážitek. Prostě ekonomy, přijedete, vyspíte se, možná se i dobře najíte, pak jedete zase domů. Zmys! Pojďme tedy zamířit do pokoje. Chodby vypadají uklizené, trošku to tady zavání nějakým chemickým smradem, ale pozitivní je, že se procházíme pomalku, takže máme tak nějak dobrou náladu z podstaty věci. Je to tady jak přes kopírák, ale koukněte se, tonight is the night, jo, welcome to the jungle. Naše šťastné číslo pokoje je 520 a stojíme před pokojem 520, to je náhodička. Jdem se podívat dovnitř. Tak počkat, tak zase nějaký trik. Na chodbě to sice trošku páchne takovým nemocničním smradem, ale tady je to o dost zajímavější vůně. Taková už normální. Já bych řekl, že takový klasický hotelový pokoj a hodně se to blíží Marriottu, ale je vidět, že je to o tu hvězdičku menší. Jo? Je to menší pokoj, jako takové nemastné, neslané. Takhle, pojďme se podívat do koupelny. Hele, koupelna vypadá docela zajímavě. Tam, tím, že je to takový specifický tvar, tak to tady na tom dodává poň trošku originálního ducha. Tak takhle, když jsme se v té koupelně rozsvítili, tak to vypadá o dost slušněji. A pro ty z vás, kdo třeba projížděli recenze hotelu Ibis v Plzni a všimli si, že se tam píše něco o plísni, že dokonce nejenom vidět, ale ještě ke všemu cítit, nebo obráceně. No, já tady žádnou píseň ani necítím, ani nevidím. Vlastně mně to přijde jako docela slušná koupelna, možná pro dva lidi moc, takže se v ní možná tak budete muset vystřídat, ale to je tak asi všechno. Mně to přijde docela jako na pohodu koupelna, není na ní nic nešťastného. Dobře, tak na některých hotelích samozřejmě máme nějaký mídlíčka a hřebínky a kde si cosi, tady prostě nemáme nic, ale to my asi přežijeme. Jinak je to hotelový pokoj jako každý jiný, ale myslím si, že přesně poslouží takovým těm účelům, že přijede manažer, nevím co, z DHLka nebo z nějaký jiný fabriky, která tady je a prostě se tady vyspí a další den buď zase letí zpátky, anebo jde zase do práce, jo? Jsem zvědavej, jak tady vařej, půjdem se podívat na večeři. Zmys! A v nejvyšším patru hotelu Ibis si můžeme vychutnat v skupku impozantní výhled na okolní továrny a fabriky, což ale samozřejmě dává smysl, protože právě zde se můžou ubytovat mezinárodní pracovníci a manažery a obchodníci. Zmys! No a nakolik nás vyjde noc v hotelu Ibis? Noc v hotelu nás vyjde na 16.15 pro dvě osoby. Je dobrý říct, že snídaně se platí zvlášť za 220 korun, takže dohromady i se snídaní vás to vyjde na nějakých 1835 korun. Co je zajímavostí je, takže si můžete připlatit a vzít sem i svýho domácího mazlíčka, což není všude úplně povoleno. Zmys! Taky nutno dodat, že se celým hotelem ozývá hudební tématika. My máme třeba u čísla pokoje napsaný Welcome to the jungle. Asi vědějí, že jsem přijel já, lesní muž. A pak tady máme takovýhle obrazy rozvěšený, jo. Je tady kytara, kterou si člověk může zahrát, piano, ukulele. Takže se to tady tak nějak všude nese. Máme tady taky k dispozici počítače, takže můžeme si dodělat práci, pokud prostě nemáme třeba u sebe zrovna noťas.
nějaké inspirativní čtivo. Řekl bych, že je to tady vybavený docela slušně. A my si teď můžeme dát na bar nějaký drink. Na baru můžete ochutnat třeba lesní limču, anebo takovýhle drink, yuzu se to jmenuje. Na zdraví. Zmys! Sedíme u večeře a obdrželi jsme jídelní lístek. Nutno říct, že nabídka je skromná, byť vystačující. Co, na co se tady třeba můžeme těšit? Například česnečka nebo Caesar salát. Tak shodou okolností teda ten Caesar salát, ten by si zasloužil okoštnutí, protože je jenom za 139 korun, tak to mě zajímá, jak to bude vypadat. Z hlavních chodů jsme se pustili do panenky, já jsem si dal s vařenýma bramborama a potom jsme si řekli, že koštneme burger. Vykali jsme to prostě podle pocitu, tak dneska nějak uvidíme. Za chvíli dostaneme pití, no a jinak bych ještě mohl třeba uvést, že je tady pstruh po mlynářsku, nebo třeba pene s krutým masem, tak je samozřejmě nabídce i steak, jo? Takže řekl bych, že nabídka je docela široká a pak je tady třeba klasika kuřecí řízek, no tak myslím si, že tady si skutečně každý přijde na své. No tak co se o něm myslíš, tomu salátu, co nám tady přistál? Vypadá jako kdyby stál se 40 korun. Mám podobné mínění, tak uvidíme, jak bude chutnat. Jako je to takové bez nápadu, že? Nebo tak je to takové ledabilé, těžko říct, jestli je to umělecký záměr. Ale Caesar salát za mě dobrý, jako myslím si, že měl všechno, co Caesar má mít a vlastně jsem už po minulý zkušenosti tak nějak navyklý, že jsem se docela na něj i těšil a jako jasně 140 korun, ale podle mě to odpovídalo výsledku a takže já mu dávám 5, teda dobrá střední cesta. Mr. Burger. Tak se ukaž. Uvidíme, co se v tobě skrývá, ty kulišáku jeden. Jíst burger Příborem. Zkoušeli jste to někdy? Napište mi do komentářů, jestli někdy jíte burger Příborem. Já to dělám dneska asi po druhý v životě. Ale musím zkoušet nové věci. No jako by přijde mi, že je tam málo masa, ale uvidíme. Zkusíme ještě hranolku. Hranolky jsou zajímavější. Ale ten burger, mám z něho takový rozporuplný pocity. Skoro jako, kdyby to byl burger ze Lidlu z mražáku. Ještě se poradím s panem kameramanem, co se o něm myslí. Takže panenka, jako vypadá to honosně, nebo takový jako noblesně, bych řekl. Ty brambory k tomu už vypadají, já nevím, no, ani nějak to máslo tam na nich není, což je v pohodě, ale na to, jak vypadá ta panenka, jakože exkluzivně, tak ty brambory jsou tam takový chodý příbuzný v sličce. Ochutnáme, uvidíme. Tož tohle není vůbec špatné. Burger. No, shodli jsme se na tom, že to maso skutečně nebylo OK. Vlastně jako dressing dobrý, hranolky, jak jsem řekl, to mě překvapily, zajímavý, ale jako zelenina. Tak zelenina je zřejmě zelenina, ta je většinou všude stejná. No, takže my bychom mu dali asi 4 tomu burgeru, pak jsme se ani z něj moc jako nenajedli, uvažujeme o tom, že jsme ještě něco přeobjednáme, protože se to prostě moc nedalo jíst. Co se týče panenky, tak ta byla zajímavější, vypadala dobře, chutnala dobře, ale k poměru s těma žampionama, těch žampionů tam bylo buď málo, anebo ta panenka byla strašně vysušená, jo. Fakt, už ten první kousek, kdy jsem smíchal s těma bramborama, žampionama, šlo to, ale pak ten druhý kousek už to bylo hodně vysušený to maso, takže to nebylo za mě úplně ideální, jako já bych tomu dal asi 5. Tak jsme si přiobjednali ještě flank steak, protože prostě ten burger za nic nestál. Vlastně jsem si říkal, že bych možná v tom hodnocení měl být trochu tvrdší, protože o co jiného jde víc v burgeru než o burger. A v momentě, kdy burger není dost dobrý burger, jsem si říkal, že bych mu dal 3. Tak. A teďka ochutnáme tady toho pána. Koukněte, jak se na vás směje. Nechali jsme se udělat medium rare s karamelizovanou cibulkou. Mimochodem, vidíte to, co vám ani neřekl ty ceny.
stejku se zaprášilo. Musím říct, že zajímavá kombinace takových těch toho pepře a té karamelizované cibulky. Shodli jsme se ale na tom, že karamelizovaná cibulka tady byla založena na tom, že prostě dali jsme žít cibuli, posypali to cukrem, decit, jo. Vlastně už jsem viděl i promakanější karamelizovanou cibulku. Tudíž bych jako, neřekl bych, že to bylo špatný jídlo. Za mě to bylo něco nadprůměrného, ale určitě tam vidím nějaký mouchy, dal bych tomu asi 7. Tak jo, nakolik nás vlastně tady ta naše véča vyšla. My jsme si dali hamburger za 229 korun, cezar salát za 139 korun, vepřová panenka za 239 korun, vařené brambory za 49 korun, flank steak za 359 korun. Měli jsme k tomu jednu filtrovanou vodu za 39 korun a potom jsme ještě si dali jednu kolu za 59 korun. To znamená, celkově jsme tady nechali 1113 korun hezkých. Zmys! A jakže vypadají snídaně v hotelu Ibis? No, mě osobně překvapilo, že na to, že je to francouzský řetězec, takže tady je sortiment úplně normální jako v každém hotelu, kde jsme zatím spolu byli. Pojďme ochutnat jejich vejce. Nutno říct, že si člověk může vybrat, jestli tam jsou víc tekutý i méně tekutý části. Samozřejmě dochutit si to musíme podle sebe. Co bych tady taky rád vyzdvihnul, co mi přijde, že na ostatních hotelech úplně není, nebo v ostatním ubytování není samozřejmostí, je to množství zeleniny, který tady člověk má na výběr. Člověk si tady může například vybrat zvařený řepy, mají tady i zelný salát, mají tady tu zeleninu, květák, brokolice, mrkev. Některý víc sezónní, některý méně sezónní, nicméně ta nabídka tady je a to bychom měli ocenit. Na druhou stranu zkoušel jsem tu vařenou řepu a chutná to jako ta vařená řepa, co se kupuje v Lidlu v tom plastu, co už je jako předvařená. Takže to je spíš jako otázka, jestli to tady skutečně dělají nebo jestli to kupujou, to si netroufnu říct, ale na mě moc věrohodně nepůsobila. Na levajíčku dávám, asi dávám 6 nebo 5. Dám jim 5, je to takový průměr. Tohle je dis na hotel Ibis. Než aby si tady dával burger, tak rychle zmiz. Zmiz! Náš pobyt v hotelu Ibis je u konce. Určitě se ptáte, jakým jim dáme rating. No a odpověď na tuto otázku jsem promýšlel celou noc, mě to hlodalo v hlavě, ale dospěl jsem k tomu, že si musíme zachovávat nějaký naše standardy. A vzhledem k tomu, že tady byla pekelně hnusná voda, vzhledem k tomu, že tady byl, že ten burger stál úplně za... Hosty! Jejda, prostý slovo. Prostě stál za hovno. Jako to se to nedá říct jinak. A prostě bylo tady víc takových blbostí, jakože se vybíjí karta, víš co, já jsem přišel jsem na pokoj, že si chci otevřít dveře, ale prostě nefungovala karta, jo. Takže jsem si ji musel jít dolů nabít. Ona se údajně vybíjí kvůli tomu, že ji člověk přikládá k telefonu, ale to nám nikdo neřekl. Tak předpokládám, že když víme, že jsou tady takovéhle komplikace, takže s nima bude člověk obeznámený hnedka na začátku. To jsme nebyli, proto se mi to tady prostě nelíbilo a rozhodl jsem se, že jim žádnou hvězdu nedám. Ještě jsem chtěl jednu věc a teďka přemýšlím, co to bylo. Už nevím. No prostě... Nevím, co to bylo za věc. Jo, už vím, ještě mimo jiné taky v hotelovém pokoji taky nebyl koš. Byl koš jen takový kůšek, to byl v koupelně, ale jinde tam nebyl koš, já jsem neměl kam vyhodit svůj bordel. A ještě další věc, byl to pokoj pro dvě osoby a byla tam jedna židle. Kam jsem měl ten druhý jako sednout asi. No, je to tady takové nedotažené. Zmys! Jedno z pozitivům hotelu Ibis je, že tady na parkovišti je nabíječka na Teslu, takže až přijede pan Plešatý jen taky otestovat hotel, tak si aspoň bude mít kde nabít tu svoji káru. Zmys! Pokud se ti dnešní video líbilo, nezapomeň nám dát odběr a like. To jsem řekl trochu blbě, co? Já to měl říct trochu jinak. Ještě pokud se ti dnešní video líbilo, dej nám odběr, nezapomeň nám dát like a hlavně žij šťastně a vášně.